Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska budu dělat jedno video, kde budu zkoušet se naučit různý TikTok tance. Dělal jsem trošku podobný video asi před rokem nebo dvěma, ještě dlouho. Teď budu zkoušet je dělat, nebudu si je snažit udělat perfektně, ale aby jsem se prostě naučil ty tance. Nechci být druhá Charli D'Amelio. Nebo 12letá Charli D'Amelio. Nic takového, já nejsem dobrá v tom. Všichni víte, všichni to víme. Ale chci se o to pokusit, mě to baví, je mi to jedno, co si ostatní o tom myslí. Jo a proto dělám tady to video a můžeme začít. Dneska budu pozdravovat Kláru. Ahoj Kláro, ona má na sobě Vax merče, jsou tam vaky, plakáty, náramky, trička, klíčenky. A jestli chcete taky pozdravit, tak se vypište v mý merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag Flamingo Team a link máte dole v popisku. Teď jdeme na první TikTok. První je tady ten, tam není jako hodně slova, tam jsou spíš s rukama věci. Ok, Charli. Víš, to jsem udělala hrozně. Myslím si, že to je trošku těžší, protože já s těma rukama jak furt melu, to prostě nevím. Nemyslím si, že to dopadne nejlépe úplně, ale zkusím to. Doufám, že to bude hezky vypadat trošku. A jdem na to. 3, 2, 1. Celý ten TikTok byl hezký, myslím se, a na konci trošku dělala s těma rukama, prostě to vypadá jako, že pes, jako pes jsem prostě vypadala, když plave. Tady to je, jo, tady, jako, tady to. Ne, nebylo to dobrý. Jdu to udělat znovu a trošku zlepším ten konec, ale myslím si, že se tvářím docela dobře. A jinak je to dobrý, jenom ten konec. Jdu ještě jednou. Ten TikTok si myslím, že je docela dobrý, není perfektní, ale já nechci, aby jsem udělala všechno perfektně a aby jsem byla druhá Charli D'Amelio, jak jsem říkala. A ty ruce na tom konci jsou tady lepší. Jdeme na druhý. Tady ten je víc takový girly a je tam víc lyrics, prostě tady to bylo jako du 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 bum. Tak nějak. Tady to je víc nějak tak, vlastně není to přesně takhle, ale říká to slovo od B v angličtině. No prostě je to jako, jsou to nějaký takový pohyby. A myslím si, že to bude jednodušší než tady ten. Tady ten byl docela těžký. A já tam. Jdu znovu. Ty pohyby dělá víc sladně a já nevím. Prostě takhle. Ok. Potom nějak tam skáče, jako jak můžeš skákat. A ještě přitom vypadá strašně dobře. Ok, tohle bylo trošku lepší. A jdu to teďkon nahrávat. Okay, tohle bylo o hodně lepší a docela se mi to líbilo. Jako není to perfektní. Myslím si, že ten tanec jsem dělala dobře, akorát jak já tam vypadám, prostě trošku nedělám moc dobrý výrazy v tom obličeji, ale ten, hele lidi, to video není dělám perfektní TikToky,
To video je Učím se ty tance. A ten tanec jsem se naučila. Jo, tady to je úplně to nejjednodušší ze všech, co budu dělat dneska. A je to takový to rádi největší. Prostě to uvidíte. A je to du-du-du-du-du. Na-na-na. Du-du-du-du. To je všechno. Myslím si, že dvakrát to udělám. Jednou budu dělat hrozný výraz, po druhý udělám hezký výraz a bude to. A tohle dělal Addison, to je jediný, jestli co nedělám. Charlie D'Amelio. A nevybrala jsem Charlie D'Amelio, protože Charlie D'Amelio. A jenom protože dělá jako nejlépe ty pohyby a prostě, aby se to naučila, to dělá takový nejrozumější. A jdeme na to. Tak okay, je to jednou zkusím bez toho telefonu. Tak on to jdu dělat s tím telefonem. Líbí, jak se tvářím, ten pohyb se mu dělá správně a všechno je takový správný. Ne, jako nemyslím si, že to je úplně perfektní, ale nic na tom není špatný. Podle mýho názoru. Jako. Ješ, takhle je to Renegade. Exposing myself. Tady to je loterie. Ok, tak to jdu zkusit s Charlie jednou, moje učitelka TikToku. Aha, ok. Až tam to znám, ok, už to neznám. Ha, tu, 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 bum. Co jsem to udělala? Proč jsem vybrala tady ten zvuk? Vlastně jako já dělám trendy věci. Trendy od TikToku. Jenom jeden jsem neudělal trendy, děláš tak tak. Aha, všechno ostatní jsou trendy. Dal jsem tam všechny trendy. Jdu to udělat ještě jednou, nebo asi 5000krát, bez toho bych to natáčela, 5000krát s tím natáčením. A jo, tak on to jdu udělat bez tím natáčením. Ok, du. Ježiši. Boom. Znovu. Ješ, co jsem to tady udělala. Ok. Ok, už to mám. Ok, s tím je to dobrý. Ok. Boom, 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 boom. Boom. To bylo lepší. Jsem si ho hodně. Teď to jdu natáčet, aby jsem měla šok svého života. Protože jsem si konečně myslela, že jsem to udělala trošku lépe a potom to bude šílený. Já si myslím, že to je dobrý, lepší, než jsem si myslela, jako asi to nebude potřebovat 5000krát. Trošku jsem se to natrénovala, aby jsem neudělala úplně expose sebe v tom videu, promiň lidi. Ale tohle jako, jak děláš tady to, prostě tady ten pohyb, tak to jsem nezvládla. To udělám ještě jednou kvůli tady tomu a myslím si, že to bude fajn. Tak, takhle mi to nakonec vyšlo. Mně se to hodně líbí, není to perfektní, ale je to v pořádku. Ty výrazy se mi líbí, jsem zvládla tady to. A jdeme na další. To je to...
A jak je to? You stupid bitch. You stupid bitch. Já nevím. I swear to God, you stupid bitch. Nějak takhle prostě to je. A já nespím hezky, takže... Takže tady nějaký jenom brbleš. Půlku TikToku. Tak je nějaká depresivní, to seš. A potom... Ježiš, tady už rychle. Jo, a ještě děláš to volá. Ok, já jdu ještě jednou, protože tam jsem brbala, dělala jsem tam nějaký opičky a nezvládla jsem to. Okay. Tak musím se naučit tu písničku, aby jsem dělala takovou... Okay. Myslím si, že to je trošku lepší, tak teď on tam jdu něco brblt. Já jsem depresivní a potom to bude lepší. Docela se mi to líbí. Špatně to nebylo. Jo, máme to. Jako ten lipsync mohl by třeba být ještě lepší, ale docela v pořádku. Tady to máte. A jako nemyslím si, že to je perfektní, a špatný to určitě není. Jo, tady, tam dělá nějakou party s těma kamarádkama, to je jako to pořádku, tak wow, bro, nějak tak. Prostě, jak začínáš takhle, tam děláš nějaký... Nějak takhle. A já jsem našla i tutoriál. Já to budu dělat podle toho tutoriálu, protože se snažím naučit, že jo. Ok. Čtyřikrát musíš udělat takhle. Jež. Tady je nějaký Harry Potter. Jež tady nějak mlátíš kameru? Ok, ne, já to udělám. Mně se to líbí, ale tady to nějak nevyšlo dobře. Prostě, je to prostě divný lidi a já to chci udělat ještě jednou. Aby tohle nebylo divný. A myslím si, že jsem to zvládla docela dobře. Tři, dva, jedna. Docela dobrý, takhle to vyšlo. Já vím, že to není jak ten tutorial, nebo jak to Charlie. Nevadí. Jdeme na další. A poslední je to Why don't you say so? Chápete. Jmenuje se to say so prostě. Já to jednou udělám s tím... Podle Charlie, bez toho bych to natáčela. Ti se jsou, Myslím si, že to je jednoduchý. Jdu to udělat. Tři, dva, jedna. Jak jsem dělala tady to, tak jsem si praštila do hlavy. A prostě strašně moc a bolí to. Jenom Sofinka by to mohla zvládnout. Tak on se nepodívá na ten TikTok. Trošku mě bolí ta hlava, ale je to v pořádku. Tak je to... Jak jsem dělala to punches, tak to se mi ani nelíbilo, protože já jsem se do hlavy, takže to jich udělat ještě jednou, takže tohle dobrý nebylo.
Tohle se mi docela líbilo. Jako to punches nebylo úplně perfektní, ale hodně se mi líbilo tady ten TikTok. A to byl poslední. Doufám, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte mi zanechat like, tím mi udělat odběr a chtěla jsem říct, že nejsem dobrá v těch TikTokcích, ale jako nebylo to zas tak těžký. Než jsem začala natáčet to video, tak jsem se třeba pouštěla, koukala jsem se na to trošku, aby jsem měla určitou představu. A potom jsem si jako před tím videem naučila ten tanec. Jako docela dlouho mi to trvalo, třeba 20 minut každý tanec. Ale myslím si, že jsem to docela zvládla, nebudu nějaká Charlie D'Amelio. A jestli chcete vidět další videa s TikTokama, tak mi určitě napište na Instagram pod fotkou. A čau, do příštího videa.